Jak je to posádka startující pod hlavičkou Čerka Motorsportu, tedy posádka, která startuje za jihočeský tým s Renaultem Clio R3. Oh.
Určitě uctelný výkon. Pánové, gratulujeme, že jste v cíli a děkujeme, že jste se na nás přijeli podívat. Toužil potom, aby měl číslo 60. Proč jsi chtěl mít číslo 60? Že už jsem starý dědek, mám dvě vnučky a budeme letos 20. června 60. No tak to se samo sebou, že musím letos jezdit ze 60. Dopředu gratulujeme za celý pošumavský a tomhle klub. Jak se dělo? No tohle nebyla moje soutěž. Dobře, tak to vynecháme. Jak se daří Martině a jak se daří vnučkám? Vnučky jsou skvělý, Martina krásně kojí, no a doufám, že z nich vyrostou rally jeskyně. Takže bereme to opět trošičku bleskovým tempem, aby jsme se tady určitě rozmáčili.